Nazdar lidi, čau, já vás všechny zdravím a tady jsem si pro vás teď připravil takový video a samozřejmě oznam. Oznam je o tom, tak jak jsem mu sliboval, nebo si hovořil s lidma, že to plánuju, když jsme se vlastně o sobě setkali, nebo už při tetování. Tak je to tady, aprílový měsíc, duben a začínáme akci od zítra. A akce je taková, jakékoliv tetování za 2,5 tisíce lidí, 2,5 litru, jakýkoliv tetování, kdyby to stálo 10 tisíc, máte to za 2,5. Ale pozor, tenhle papírek držím v ruce, abyste si to měli dokázat jako představit. Tak, sorry. Polovina A4. Jo, A4 velká, tak představte si ještě jednou tolik. Půlka z toho musí být velikost. Pokud budete chtít menší, samozřejmě dá se. Ale největší velikost, polovina A4. Teď vám to ukážu na těle, jak to vypadá velký, abyste měli přehled. Předloktí, jo, takhle, skoro celý, chybí tam kousíček, ale myslím si, že to je fér. Tady na rameno, pokud máte větší rameno, jako třeba já, tak do poloviny bicepsu vychází, někomu to vyjde třeba celý obalený, protože je hubenější, jo, na vnitřní biceps, to samý, tam to zabere celý, prso, krásně celý, to samý lítko si myslím, jo, kamkoliv. A4, půlka z toho, velikost maximální za 2,5 tisíce. Jakýkoliv námět si pošlete, domluvíme se, samozřejmě to musí být kvalitní námět, ale velikostně, jakýkoliv obrázek, jakýkoliv námaha, všechno za 2,5 tisíce korun. Já si myslím, že tohle je hodně dobrý měsíc, hodně dobrá nabídka. Doufám, že se na vás na každý dostane řada, my se budeme těšit a samozřejmě tady nechávám telefonní číslo, kam budete posílat náměty. Jo, prosím vás, nepište nebo neposílejte to na Facebook, kde se stříhá a takové věci. Tady máte telefonní číslo, myslím, že bude tady, nebo tady, nevím kde. Pošlete mi tam na WhatsApp váš obrázek, nebo vaši představu, nebo já vám pošlu něco. Určitě se domluvíme, dáme termín a jdeme na to. Aprílový měsíc, duben za 2,5 tisíce korun tetování. Hodně štěstí. Čau.